jsem hrál s Robert Playsem CZ Roblox. Je to na jeho kanálu. Z jeho pohledu on nepostavil loď, ale ponorku. To je všechno? Není! Římský svíce.
se tak zakroju. Tak tohle bylo dost tři. To jsou rány. Taková rána. Mě už bolí ruka. Takže jako zakončení tohle krásného dne na pouti v Čáslavi. Tady jsme měli ohňostroj. Tohle je finální konec tohle dne na pouti. Já se s vámi. Tak naše vnitřní ohňostroje, pojďte si ještě nastoupit, ještě vás tady povozíme na kolotoči. Jede se závěrečná jízda pro dnešní večer. Kdo máte tedy zájem se povozit na kolotoči, jede se poslední jízda pro dnešní večer na řetězáku. Kdo máte tedy zájem, pojďte si nastoupit, poslední jízda na závěr. Pojďte nastoupit poslední jízda pro dnešní večer.